Jdeme na to. Dar, tady Staroda, vítám u večerního videa, nočního spíš. Dosloda na Facebooku, tak opět ví moje trouble s vydáváním. Točil jsem nějaký dvě videa asi, ale prostě nedopadly. Jedno bylo vyrušený, druhý bylo na prd. Ale teďka jsem si jížděl večer ready. A jsou tam dobrý odkazy, takže můžeme dělat druhou session. Já zase ta zahláška, to mě tam skočí vždycky. Takže můžeme dělat zase další session a tohle jsou zajímavé věci na ty moje různý témata, takže mrkněte na to. Pro ty, co ty moje videa poslouchají jenom v autě nebo obecně, tak tohle je víc koukací video, takže si k tomu musíte ho odsednout. No. A nebo to nechat být. Tak jo, budeme zase koukat do monitoru. Dneska jsem si dal kameru na druhou stranu, abych pěkně v tom pravém rohu koukal jakoby s váma do toho monitoru a ne na druhou stranu. Tak jdeme na to. Tak, jsme na stránce Redditu. Zase jsou tady to moje témata jako Overwatch, I'm going to hell for this, to je takový brutální černý humor. Heroes of the Storm, další hra Photoshop Battles, koláže, Vegan, jasně, StarCraft, další hra, teďka ji hodně řeším zase. Shingeki no Kyojin, anime, teďka co jsem dokoukával a propagoval i na kanále. A česky, jo, to je ten redditový kanál na český články, kde je fakt dobrá komunita. A to už jsem říkal tehdy, ale pokud se koukáte na první video o Redditu, tak na to určitě upozorním i dále, to je dobrý. Zase, když to vidíte poprvé, tak Reddit je vlastně taková komunitní stránka, kde se sdílejí odkazy a diskutuje se k ním. Takže vždycky tady je nějaký jeden odkaz s nějakým náhledem a vidím, že má 192 komentářů. A jsou řazený podle oblíbenosti, kde se dávají plusy a mínusy. A podle toho je to vepředu. A já mám sekci žhavé, kde jsou ze všech mých jakoby, subredditů, který sdílím, tak vidím ty nejlepší příspěvky. Takže tohle na to koukám třeba každý den několikrát a sjíždím jakoby to nejlepší z toho. No. Takže první máme Overwatch, teďka aktuální střílečka od Blizzardu docela frčí dobře. Oni by chtěli někdy možná natočit, protože tam hodně dobře řeší jakoby genderové věci a takovýhle, no. Na to nebudu zacházet, podíváme se na tu animaci, docela dobrá. Pokud tu hru neznáte, tak asi moc netušíte, no, tohle je jedna z těch postav. Takovýmhle brutálním brnění a střílí oheň, no jasně, a pak má tenhle charge. Jo, to je fakt super, jak dneska ty hry fakt vytvářejí komunity, kde vznikají takovýhle díla, jo, to ty lidi dělají prostě ve volném čase, že? No, jako je to pro fanoušky hlavně pěkný. Jdeme na komentáře, to budou stejně, tam budou nějaký ty, jako dunk memes, prostě nějaký hlášky. No, ale dobrý, tak nějaký i racionální komentář, no. Tak, takhle to na tom Redditu zase, kdo neznáte, funguje, že takhle je jeden komentář a ten má pod sebou takhle tu větev dalších odpovědí na to a zase se to dá plusovat a minusovat, tohle má 75 bodů. Tak, I'm going hell for this, to je ten černočerný humor, takže jakoby tohle byste možná u mě úplně tolik nečekali, ale je tomu zase zasměju. Typicky se tam naváží do jakoby genderových věcí a tak. Teďka to otevřu takhle. Jsou genitální preference transfobní zadovolence, no, prostě jako vidle jako típek, no, hitlerovský. Tak, další. Photoshop Battles, zase jsem o tom už mluvil tehdy, to je super Reddit, kde bojují proti sobě lidi, co umějí dělat prostě ve Photoshopu koláže a tak. Vždycky tam se poustne nějaká fotka hustá, nebo hustá fotka, a když je dobrá, tak má hodně hlasů, tohle má 17 000. Tak to lidi prostě fotomontážují, jo. Takže tohle je ta výchozí fotka, což uznejte, že je zajímavá, jo, nějaký aquadancer. A právě v těch komentářích jsou ty jednotlivý koláže, jo, tak se na nějaký podíváme. Já jsem na to koukal, takže se nebudu úplně chechtat. Jo, tohle je docela creepy, no. Spider-Woman. Tam někdo píše, that's terrifying. Like most spiders. Like most women, no dobře. Jo, a
To je právě dobrý, když čtete ty komentáře, tak jsou vždycky nahoře. I v těch, jakoby v těch podvětvích jsou vždycky ty, co mají nejvíc hlasů, takže vlastně to vždycky dostanete jakoby tu takovou dobrou seru fakt i třeba zajímavých nebo různě vtipných a takových jako memoidních prostě komentářů. A já to zabalím, možná další. Beware the Kraken. No, to je dobře udělaný. Jo, ale taky je vidět, že to není zase nějaká přehnaná fotomontáž, jo, že tady jsou, že to je prostě z toho nějak vyřízlý. A jo, ale jsou vyladěný barvy a tak. To je story poslední. Jo, ale tady je zase koláž, která je taková úplně slepenina, ale stačí, že to prostě zabrnká na nějakou popkulturu, tam, že to dostal prostě nějaký hlasy, no. Takže tak. Další to mě nějak pobavilo. To je z veganského fóra, kde prostě teďka frčí zase nějaký jenom nějaký vtipný obrázek. Jo. Buď tam jsou nějaký seriózní věci, nebo prostě takovýhle jako... I'm so fucking vegan, I don't even call my girlfriend honey. Jo, že anglicky se říká honey, miláčku. A nevím, jestli to vědějí všichni, nebo tak, ale vegani nejedí ani med. Jo. Což proto já třeba nejsem vegan, jak jsem už jednou říkal, protože med třeba jíme. Jo, protože zase med se bere těm včelám, využíváme je, na to zotročujeme je vlastně a tak. Což je hodně takový diskutabilní. Jo. Jako obhajci nejedení medu, to už vyžaduje fakt prostě hodně přesvědčenýho vegana. Jdem dál. Heroes of the Storm, to je zase jedna hra. Ale je to odkaz na video od týpka Carbota. A to je týpek, která dělá flashový videa a začal vlastně se StarCraftem. Ale to mi nechám klidně reklamu. No, stejně nemůžu přeskočit. A teď dělá videa na různé hry, ale hlavně jsem brutálně vypracoval. Má 800 tisíc. Jo, ty hře jsou takové tyhle minioni, no, prostě tyhle ty vojáčci, co tam zná moby, tak to zná. Co tam jen pochodujou a hráči hrajou za hrdiny, prostě nějaký strašně silný postavy, který tyhle ty zabije, jak na běžícím páse, že? No, když znáte Heroes, tak se nesmějete, když tu hru neznáte, tak to je jenom nějak rád vyštěpná animace. Jo, tady vojáček jenom zastrašil hrdinu. To zase jen paroduje ty herní mechaniky, no. Jo, a to je hlas toho týpka, co dělá ty animace, on tam nemývá jako svůj hlas, to jsou bez mluvení ty videa. Ale jo, on i jakoby točí vlogy a tak, takže známe. Jo, World of Warcraft má videa, pokud sledujete jakýkoliv hry, toho i třeba ty hlavně bizární, tak určitě koukněte na jeho kanál, protože tam se najdete jak ten World of Warcraft, Hearthstone, Overwatch, StarCraft, Heroes of the Storm a ty videa. Když ty hry znáte, tak se fakt nasmějete, je to fakt super, jo, je to dobrý týpek, jak prase. Tak jdem dál. Shingeki no Kyojin, Attack on Titan anime, tady jsou nějaký manga spoilers, to je pro mě no zone, tam to nečtu, protože koukáme na anime. Další ze StarCraftu, video od Day 9. Nějak o toxicitě ve hrách, jak jsou na sobě hnusní lidi. Zase kdo nezná, ale znáte třeba StarCraft, tak Day 9 je kultovní postava, který prostě točil nějaký legendární, prostě takový nauční videa. Teď se i docela odmlčel, hraje hodně poker, ale protože se blíží remastered verze StarCraftu, tak se o tom točí. Ale teď koukám, že točí hodně Hearthstone. Jerk right back.
You know, this person will be playing some frustrated comeback. One of his teammates died. Prostě bylo řekl si, chtějí o 500 tisíc odběratelů a točí o hrách, jo. Takhle jakoby geekovské. Tak, další článek je vidět, že jsem už prokliknul, to je právě ten Reddit český, kde jsou odkazy na český články a tohle je zrovna docela zajímavý článek, jako nebudu mu dát plusko, protože s ním moc nesouhlasím, ale ani ho nebudu disovat, jo, prostě je to jiný názor. My žádné lepší potraviny nechceme, naskakováním na co nejnižší cenu naléhavě žádáme řetězce, aby z kvalit potravin ještě trochu ubrali, s tím Brusel pak nic nedělá. Jo, to, jak se teďka řeší kvalita potravin, a tady týpek tvrdí, že prostě, ale to co se vždycky říkalo, že jo, že prostě my chceme ty nízké ceny. A píše tady o příkladu Lidlu, že sníží obsah cukru a soli v potravinách, ale že to je kvůli německému trhu, že u nás to je lidem jedno. Jo, a píše o tom, jak my prostě bychom měli hlasovat peněženkama a tak. Jo, a tak jako to docela dobře napsaný, ale mám pocit, že to je prostě rok starý článek a ne teďka aktuální, jo, že fakt to lidi řeší. Jo, já si myslím, že i do toho Lidlu, my taky třeba nakupujeme Lidlu, protože tady prostě jenom Penny a Lidl, že jo. A jdu radši do toho Lidlu, kde mají třeba kvalitnější zeleninu a tak. A znám typka, co tam pro ně dělá nějakého manažera většího a vím, jak oni jakoby fungují, je to prostě diskont, že jo. Ale tu kvalitu jako si myslím, že tam lidi dokážou najít a teďka přece chce Lidl změnit strategii, že nebude už jako diskont, ale že bude jako kvalitnější. Takže ten typek je prostě pozadu trošku. Tak jdem dál. Už to bude za chvilku končit, kolik to máme, no to nebude moc dlouhý dneska, nebojte. Zase ze StarCraftího Redditu, The New Casually Explained Talks About CC2, to Casually Explained je YouTube kanál, takže mluví o StarCraftu 2. A to Casually Explained prostě je týpek, co mluví o tématech a má k tomu tyhle kreslený ty věci a má všimněte si milion odběratelů, takže asi populární. Jo, ale nevím, ty kresbičky mě zrovna přijde docela jakoby suchý, takže bych tam dal radši svůj ksi. Jo, ale tak jo. A mluví o hrách a zřejmě tam mluví o StarCraftu. Takže pokud někdo chcete nějaký anglický kanál, který asi je docela známý, tak a je takhle dělaný, mrkněte na to, nezajímá. Líbí se mi to, abych si to poslechnul. Tak, zase z Redditu česky, subredditu. A určitě dobrý článek, na to není musím klikat, ten, protože jakoby mě stačí ten titul, s kterým vlastně souhlasím. Jo. Jak naučit děti logickému myšlení a schopnost řešit problémy? Schopnosti, které díky výuce programování děti získají, je to článek o programování. Co získají ty děti, když se učí programovat, pochopit nejasně zadaný problém, rozložit ho na menší kroky, vymyslet řešení, ověřit ho, najít opakující se činnosti zefektivně a zefektivnit je. To se bude hodit všem, nejen programátorům. Takže nějaký propagandistický článek na to učit děti programovat. Jo, ale proč ne, že jo? A hlavně zase IT, jo? Já jsem jako malej jsem začal s Basicem, pak Pascal a programoval jsem i v práci a tak, že jo. Teď jsem teda manažer, ale normálně jsem kodil dost v jazycích a prostě určitě mi to něco dalo. Pochopit vlastně zadaný problém. Jo, to je i problémy na vysoké škole, se to taky člověk docela naučí. Proto to znamená menší kroky, dejme tomu se řešení, ověřit, najít opakující se činnosti zefektivně, to dělám asi normálně, to není tím, že jsem programátor. No. Jo, takže tak. Takže takovýhle články tam zase jsou. To dám i like, ať si to lidi počtou. A zase česky, tu jo. Jo, ten Reddit na tu sekci žhavé, tam vybírá to, nevím, podle nějaký jako žhavosti napříč všema těma Redditama. Takže článek, co má 3 hlasy, tak vlastně je na 11. místě. A tím budeme končit taky. A Jan Keller komentuje novou předvolební knihu Babiše, mnohem méně knize obsažen rozbor toho, jaká je šance dobrat se vylíčeného ideálního stavu a analýza faktorů, které nám v tom budou bránit. Návrhy konkrétních kraků jsou až na výjimky mnohem mlhavější nebo absentují vůbec. Jan Keller je to, myslím, levičák nějaký jako filozof, nebo takový jako politolog, nevím, takový, to byl ten filozof a politolog, to jsem ho možná přecenil, jo, ale to je přece známý jméno, no to je jedno. Tak, a dělá recenze na Babišovu knížku a víte, co já si o tom myslím, že to prostě je vlastně reklama na to, i když to takhle kritizuje, tak prostě jen když se o tom Babišovi mluví, třeba teď, jak se oženil teda s tou přítelkyní, tak prostě, já nevím, já vůbec nechci dávat takovouhle relevanci, vůbec jako sledovat ty věci. Tu jeho knížku bych si rozhodně přečet, protože se vůbec nedivím, že to je prostě populistický blábol, protože to je celý Babiš, jo. Je populistický blábol. Tak. Dál už tady koukat nebudem. To by stačilo, jo, tady už jsou totiž bez obrázku a tak, tak mě to tak opticky oddělilo.
Takže, ale počkat, já to je moc oranžový. Já jsem tam měl ten náhledový oranžový obrázek, to nem, tam nebudu vracet na závěr videa. Takže díky za skouknutí. Zase to byly taková, je to taková blbůstka, jo. Minimálně tím chci dělat reklamu na ten Reddit a zase na ten, co bude Reddit česky, pokud chcete mít nějaký dobrý zdroj českých článků, tak si myslím, že tam je dobrý to sledovat. Ten vzhled toho Redditu je takový, že si na to musíte zvyknout, ale funguje to dobře, jo, včetně nějakých zpráv, můžete si nastavit, aby vám tam chodili nějaký nový příspěvky a tak, RSS. Takže to by bylo dneska všechno. Uvidím, jestli natočím, jestli zvládnu něco natočit zítra, ale prostě to zase musím doklepat do pondělka až, no. No prostě, to je ten život youtubera s rodinou a tak. Takže přeju hezký ráno, asi dřív se to ani neuploaduje a uvidíme se po víkendu. Čau.